klávesnice Klávesnice Corsair K100R. Výborná. Nemám s ní žádný problém. Myška. Darkstar Wireless. Takhle s ní dělám najednou BOOM. Se takhle se rozsypala. Ještě, že se mi nic nestalo, nedělám si srandu. Rozmlátil jsem ji úplně na kaši. Kupoval jsem ji na konci 11. měsíce 2023 za 157 euro na Amazonu byl jsem s ní ze startu hrozně spokojený, ale čím díl jsem s ní dělal, tím méně spokojený jsem byl a tím víc jsem naštvaný byl, až jsem dneska chytl rage, protože myška pořád myškuje, což je jako OK, ještě pořád funguje i kurzor, všechno dobrý, ale dvakrát, třikrát, čtyřikrát denně se mě hryzla, tady začaly blikat tři bílé diody, šlo to do kaše. Musel si prostě myšku zapnout, vypnout, zapnout. Problém um, problém s ovladačema, problém s IQčkem, velikánský problém s IQčkem. Navíc tam myš, konstrukčně, já jsem docela rád, že jsem s ní třísknul. Takový jemný polakování na horním panelu. To je jako hodně blbý joke. To je jedna věc. Druhá věc, aby si se dostal do myšky, musíš pozhazovat upsík, dupsík, takhle. Musíš pozhazovat tyhle ty kryty, takže proto to ta myška přežila, protože ona je taková jako, ona nemá moc šroubování. Jo, vidíš to? A i profily jdou přehazovat. To je normálně úle. Ta myška furt funguje. Myšitka myšitkujou, všechno fachčí, profilový tlačítka fungují. Ty je to strašná halda, ale všechno je tady nacvakaný. Strašně moc věcí. Není šroubovaných, ale jsou prostě takhle jenom navařený, na sebe naťaplí jako kdyby takovým jako plastosvárem. Jo? Další problém, který vidím konstrukčně, celý tohleto myšítko. To je takhle celý tlačítko. Jo? Celý tlačítko takhle. Doslova drží na takovéhle mikroskopické pacce tady. Tady. Ta myš je konstrukčně udělaná tak špatně, že když si koupím myšku z Amazonu, z Amazonu, z AliExpressu, za 20 euro, nebo prostě za 300, 400, 500 korun, tak bude udělaná líp, než tenhle ten vohrabek. Ehm, uh, nejvíc mě rozčiluje to, že se myška, nebo spíš už rozčilovalo, teda, že se myška dokáže zaseknout, rozbliká si tady tři bílé diodky a nekomunikuje s ničím, nikde nijak. Další věc, která je hrozně špatně, myška je furt připojená, to je OK, tyjo. Další věc, ale která je tady hrozně zle. key assignment, přiřadím cokoliv z klávesnice. Nepřiřadím funkční klávesy. Jako proč? Mohl bych to vědět. Dobře, OK. Řekneš si, vynahradím si to keystrokem. V keystroku přiřadím kombinaci funkčních kláves. Nepřiřadím jakoukoliv jinou klávesu. Co to je prostě za nesmysl? A takhle se tady několik věcí, u kterých já na rovinu řeknu. Ta myška je pěkná, je lehká, Vydrží asi tak 3-4 dní nabitá, takže ji musíš furt nabíjet. Já tady mám G64, která mě na jednu tuškovou baterii vydrží 3 měsíce, ale OK, jsou tady RGB, světílka a tak dále, takže mám pro to pochopení. Minimum šroubování, všecko buď lepený, nebo navařený na sebe plast na plast, jo. IQ úplně na vohrabky. Hele, Corsair pro mě býval super značka. Corsair pro mě býval výborná značka. A teď je pro mě Corsair doslova do písmene čínský vohrabek. To je absolutně prostě marný. A to ještě nemůžu opomenout jednu důležitou věc, že když ji hodím do Bluetoothu, v tu chvíli, kdy se zapne screensaver, tak myš má strašný problém s Bluetoothu naskočit zpátky do provozu. A kolikrát i tady, jsem ji musel vypnout, tak dobře vypnout a zapnout. I na tom Bluetoothu. Takže celkově je fajn, fascinuje, že furt žije, to je připojená. Prostě chápete, že mám ještě furt dongle v počítači připojená, tyjo. Tady ta letka nesvítí, což je docela úlet. Ta by měla svítit, ta přestala svítit. Ale jinak tady všechno svítí. Hm. Takže jak problém s donglem, tak problém s Bluetoothem. Vohrabek, vohrabek, normálně regulární vohrabek prostě, nedodělaný. Hodně updateů na firmware by to chtělo, hodně updateů na IQčku jako na pracovním softwaru. Takže to zavřít a on ti nad tím bude přemýšlet, bráško, mám to teda zavřít, jako, hej, je to přece nenáročná aplikace, mám to zavřít. Co si děláš srandu, ne? Ach jo. To je hrozný úlad, ty jo. No a to toto je na šavli. To je... Já jsem strašně moc chtěl mít kurzera jako partnera. Jo, říkám, že nechci už. Nechci. To je... Teď ponovu je to strašný vohrabek. Toto je takový nedodělek a takovej nepodělek. Až to hezky. Aha, aplikace se vypla, hurá. Doufám, že mi mezi tím logovalo video nebo něco kvůli tomu, kolik systémových prostředků si na vypnutí aplikace sežral. To je zlý, tyjo. Mě to tak strašně zkazilo náladu. Na druhé straně zlepšilo náladu, že jsem rád, že jsem s ní vlastně třísknul, protože jsem se ujistil v tom, že za neskutečný randál peněz, za neskutečný randál peněz, dostaneš od Korsairu, Totální vohráblo, vometlo, totálně nedodělaný, nevodladěný. Hele, kdyby ta myška stála litra, tak se budu furt a Kdyby ta myška stála pěti kilo, mávnu nad tím prstem, řeknu, hele, dobrý, ok, tak je to nějaký Číňán, jako prostě, co si čeká za pěti kilo, to fungovat nemůže, jak to fungovat má za tři a půl litru? Za tři a půl litru? To je blbej joke od Corsairu. To je doslova blbej joke. Přitom tahle ta klávesnice, mi fachčí, kdo ví, jak dlouho, je výborná, nemám s ní problém. Toto? Holy crap. To je hrozně špatný. To je. Ale fakt mě překvapuje, že furt fachčí. Že furt jako života schopná. Ta dostala ránu, ta letěla hodně daleko, zahrála se na takový pingpongový míček, po cestě se tak jako rozkládala, loupala vrstvy jak cibule. Ale furt fachčí. Takže jako aspoň to, aspoň to, ryb, myško. Dejte mě do komentářů vědět vy, jaká je vaše nejoblíbenější myš. Jestli málo tlačítek, na práci, na hry, nebo hodně tlačítek, šest tlačítek pro palec, a jsem spokojený, škoda, že tahle ta myška už se nevyrábí. Co je vaše jako ta nejlepší myška, kterou jste kdy měli, nebo kterou máte, nebo byste chtěli mít? Prosím, napište nic od Korzéru. Prosím, prosím. <laughs> A to jsem Corsair měl rád, protože má podporu Macu, rozumíš, všechno. Čekal jsem tak jako kvalitní odolnou konstrukci, jako u té k Mám smůlu. Přijďte za náma live na stream na Twitch. Kdybyste tady byli dneska, tak se fakt pobavíte, tak se fakt zasmějete. Já už se mu tykom taky směju. Ale byl to rage. Rage smash. <laughs> Jinak dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád. Varujte ostatní lidi předtím, jak si nekupují tyhle ty nové moderní myšky od Corsairu. A čekajte mi kofí. Peníženka pláče, já pomalu, ne, já už se směju, já nepláču. <laughs> Mějte se hezky, čo, čo, čau, čau, čau.